Ahoj. Mnozí z vás nejí znají, mé jméno je Jirka a rád bych vás přivítal u nového videopořadu, který má název Z deníku Proudem. Na úvod bych vás rád seznámil, o co vlastně v tomto pořadu půjde. Tento pořad bude mapovat celou naši sezonu víkend po víkendu. Uvidíte se stříze soutěží, z tréninku, z různých party, takže všechno od začátku až do konce. Letos mě již tradičně uvidíte v dresech závodních družstev bělé a chlebičové. V tomto pořadu uvidíte záběry z noční lučinské hasičské ligy. Moravskoslezského poháru. Ale také pár závodů extraligy České republiky a dalších různých soutěží, různých lig, pohárových soutěží, ale také velkých celou republiku věc známých soutěží, jako byl například v loňském roce Hasičský pohár. V dnešní díle si ukážeme, jak je podstatné nezadrbat zimní přípravu. My jsme naši zimní přípravu začali již v říjnu, a to v tělocvičně v Boustavici. Tím bych rád poděkoval všem, kteří se účastnili těchto tréninků, a to hlavně těm, kteří chodili pravidelně. No, ale sezona je tady a proto jsme započali již i jarní přípravu a hned se startu jak jinak, než hezky z gruntu s vodou. Za shlednutí tohoto dílu a již teď se můžete těšit na další díl, který vyjde již brzy a bude se týkat naší první soutěže, která se uskuteční v široké Nivě.